Divadlo Drak má od ledna 2020 nového ředitele. Stal se jím Tomáš Jarkovský. Ten v divadle už pracoval jako dramaturg a scénárista a nahradil dosavadní ředitelku Elišku Finkovou, která stála v čele Draku od roku 2010 a odchází do důchodu. Nový ředitel má k divadlu Drak vztah velmi intenzivní a první potkání s tímto výjimečným kulturním stánkem zaznamenal už v dětství. Jednak mám ten vztah osobní k tomu divadlu dlouhý v tom smyslu, že jsem rodák hradecký, takže jsem sem chodil jako dítě, takže pro mě potom, když jsem se i rozhodoval jako pro profesní dráhu, tak to vlastně byl jeden z iniciačních zážitků tady jako divadelních, ty inscenace, které jsem tady vydal jako dítě. A potom vlastně jsem vystudoval DAMU a v roce 2013 jsme tady s kolegou režisérem Jakubem Vašičkem poprvé hostovali, dělali jsme inscenaci Ikaros a vlastně v následující sezóně jsme sem potom nastoupili a od té doby vlastně s divadlem kontinuálně jsem spolupracoval jako dramaturg, 3 roky jsem to byl zaměstnaný, pak jsem pracoval externě vlastně na všech ale repertoárových nebo na významné části těch repertoárových inscenací. A takže je to 2013, tak profesně mám tu historii s Drakem dlouhou, teď už téměř 7 let. Divadlo Drak oslavilo v loňském roce 60. narozeniny. Zajímalo nás, kam teď míří divadlo pod vedením nového ředitele i jaké má vize. Působil jsem tady i proto, že jsem byl ztotožněný s tou celkovou vizí toho divadla, který se postupně stává vlastně takovým kulturním centrem pro děti a mládež, které kromě té své repertoárové tvorby má ještě spoustu dalších aktivit k tomu navázaných, spolupráci s vysokýma školama. To je taková ta oborová záležitost, zároveň směrem k veřejnosti výstavní činnost, edukační činnost a samozřejmě spolupořadatelství festivalu. Takže to vlastně jsou všechno věci, ve kterých já chci pokračovat a dále rozvíjet. Čili nejde o žádný ostrý střih nebo nějaký palácový převrat, ale vlastně nějaký plynulý navázání na to, co se tady v těch posledních 10 letech pod vedením Elišky Finkový, potažmo Dominiky Špalkový jako umělecký ředitelky odehrávalo. Divadlo Drak je v tuto chvíli před další premiérou. 8. února se mohou diváci těšit na premiéru loutkářské inscenace Smaňásky Šípková růženka. Pak diváky čeká ještě jedna premiéra, pohybová groteska Dohajan, určená těm nejmenším divákům. A co by nový ředitel divadla Drak do následujících měsíců a let divadlu popřál? Já bych mu popřál, aby se nebálo, aby na sebe bylo pyšný, protože myslím, že má být na co, aby na sebe bylo hrdý, protože má být na co, ale aby nebylo pyšný. Tak a aby bylo tak činorodý, jako je, a dařilo se mu dál všechny ty síly napínat správným směrem, aby se mu dařilo ho dál rozvíjet.